Zdravím u dalšího videa, co se týká rostlinek. Dneska bych vám rád řekl něco o hlohu. Hloh určitě zná naprosto každý. Nicméně většina ho asi bude znát z park, zahrad a podobně, kde jsou různé barvné kultury, ať je to třeba do červená hloh a tak dále. Takže o těch vyšlechtěných hlohách bych mluvit nechtěl, protože ty jsou, nebo takhle, neobsahují ty léčivé silice a léčivé prostě nemají takové účinky, vlastně žádné, ve srovnání s hlohem obecným, který prostě žije volně v přírodě. Já teď nebudu machrovat, vzal jsem si do ruky mobil a přečtu vám jenom takový výňatek, co všechno hloh dokáže. Takže, brejda jsem si nevzal, tak to bude trošku horší. Takže podporuje, no vidíte, už to nepřečtu, jo, takže zlepšuje krevní tlak, zlepšuje činnost srdečního svalu, upravuje srdeční arytmii, potom je tam, teď si to budu muset asi nazvětšovat, držte mi chviličku. Tak, vidíme kamerku. Takže, zlepšuje průchodnost cév, zabraňuje krvetění tepen, napomáhá regulovat krevní oběh, léčí poruchy prokrvování, příznivě působí při léčbě ledvinových a močových kamenů, potom funguje jako prevence infarktů a angíny, snižuje hladinu cholesterolu, zlepšuje prokrvení celého organismu, potom má uklidňující účinky, zmírňuje nepříjemné stavy při menopauze. Pak tady je ještě napsáno, že podporuje trávení, zmírňuje průjmové stavy. Taky vím, že při dalším užívání nebo při dlouhodobějším užívání napomáhá při nespavosti a hlavně jakoby co se týká té nervové soustavy, že je člověk takový potom klidnější. Já tenhle ten hloh mám hrozně moc rád, protože bezvadný čaj a hrozně to přibývá. Není to jako sbírat nějakou hluchavku nebo něco malinkatýho. Tak bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem to sbírat. Tohle to už pomalinku začíná odkvítat. Jo? To je vidět, že prostě už tady už některé ty květní lístky už jsou pryč. Takže tohle to už je pozdě. Já potom, ale chci vám to ukázat na tom konkrétním stromu, protože abyste viděli, že prostě tady tohoto už prostě sbírat ne. Takže vezme se normálně klasicky ten celý kvítek, může se to vzít i s těma lístečkama a tohleto všechno, co tady teď držím v ruce, tak tohleto můžete nasušit a používat nebo vařit z toho čaj, který, jak jsem říkal, to jsem tady vyčet, tak fakt je skvělej, prostě to se týká toho srdíčka. V tomto stavu, když se to usuší, tak je to ještě dobrý, jo? Ale jinak už to začínám odkvejtat. Hned vedle tadyhle je hloh, který začal klést později, ale nedošáhnu na něj, je moc vysoko. Takže ten má kvítky úplně skvělý, to je přesně to, jak by se to mělo sbírat. Nebo v jakém stavu. Říkám to z toho důvodu, že ten hloh hrozně rychle prostě odkvejtá. To znamená, pokud si nějaký stromeček vytipujete, jděte k němu, otrhejte, nebo nasušte si na sušení, protože když přijdete druhý nebo třetí den, už taky může být pozdě a už prostě budete mít jenom tohleto. Výhoda tohohle stromu je, že i když bude od sebe, já nevím, třeba 5 metrů, 10, 20, 50 metrů, tak ty hlohy prostě nekvetou všichni naraz v jeden den. Je tam mezi nimi prostě třeba, já nevím, týdenní nebo 14-denní rozdíl, jo. Já tamhle kousek dál vidím, že jsou ještě stromy, které vůbec nejsou rozkvetlý. Takže já k ním dojdu a ukážu vám to, jo. A vlastně ani nemusím vypínat kameru, můžu jít rovnou, jo, to není daleko. Tak, už se tam blížíme. Je to vlastně tady ten solitér. Tak a už jsem u něj, jsem od něj asi 10 metrů. No, krásně vypadá. Jo, podívejte se, že jsem sem došel ven kvalinky. A ten hloh tady teprve začíná kvést. Je to zvláštní, já sám osobně to nedokážu vysvětlit, protože ten
hoch, u kterého jsme byli první, tak ten je přeci jenom víc jakoby v lese, nebo na kraji lesa, kde je větší stín. Tady je to víc na sluníčku, je tady úplně vlastně sluníčko od rána do večera a přesto prostě ještě není rozkvetlý, jo. Ale zase na druhou stranu super v tom, že když takovýhle poupátka najdete, tak víte, že když přijdete za 3-4 dny, takže to bude přesně akorát a můžete to krásně takhle trhat, jo, sušit a celou zimu, nebo celý léto prostě pít od rána do večera, snídaní k obědu, večeři. Určitě podle všech těch pramenů, který mám vyčtený, že samozřejmě nemám to z vlastní zkušenosti, já teda aspoň doufám, mám srdíčko v pořádku, takže jsem kvůli tomu to neskoušel, prostě to má jako fakt super účinky. Jo. V každém případě, pokud budete jakoukoliv rostlinku nebo jakýkoliv čaj pít nějak dlouhodobě, určitě, 100% se raději zeptat svého nějakého obvodního lékaře nebo někoho, aby pak nebyl nějaký malér, protože samozřejmě všechno, co užíváte dlouhodobě, tak se může potom vlastně to dobrý obrátit proti vám. Jo. Takže to se týká tohohle hlohu, jak říkám, znova se opakuju, je to lék nad léky. Ten, kdo má jakýkoliv problémy z toho, co jsem vám tady jmenoval, klidně si to puste ještě jednou, protože jsem to tam docela odříkával, jak jsem to čet rychle. Takže na to je to prostě skvělá věc. Tak, nevím jaká rostlinka bude příště. Já se tady zkusím porozhlídnout, kouknout se, jestli tady něco nenajdu zajímavého, a když tak bych vám nějaký video natočil. Jo, takže naposled, tady jde takovýhle stádiu prostě a za pár dní to rozkvete a můžete jít sbírat a sušit.